Původní plán ministerstva životního prostředí zakázat od roku 2025 prodej kotlů na uhlí, koks a antracit už neplatí. Vedení rezortu nakonec ustoupilo kvůli velkému odporu veřejnosti i obchodníků. Ti argumentovali, že by si lidé, kteří chtějí topit uhlím, kupovali kotle v jiných zemích Evropské unie a vozili je k nám. Kouřící komíny jsou pro ministerstvo životního prostředí něco jako červený hadr pro býka. Se zákazem prodeje kotlů na uhlí od roku 2025 ale narazilo na nečekaný odpor veřejnosti i prodejců. Právě podle nich by jen byli zvýhodněni obchodníci v okolních zemích. Pokud se nebude Evropská unie chovat jednotně, tak samozřejmě ta možnost je. Dneska koupíte si kde, co chcete, že to není žádný problém. Podle komíníků navíc domácností s kotlem na uhlí i tak rychle ubývá a podobná opatření tak nejsou potřeba. Mám ve správě zhruba 2000 bytů v Olomouci plus nějaké ty vesnice, co se týče firem, kotelny a podobně, ale nevím o nikom, kdo by měl kotle na tuhá paliva, respektive na uhlí. Jsme proto, já jsem v Patře, chodili pro uhlí furt důle, že? A už jsme stárli, no tak jsme si pořídili plyn. Dřevo, hlavně dřevo. Ministerstvo životního prostředí zákaz obhajovalo s tím, že jde o příspěvek k plnění klimatických závazků Česka a uhlí navíc bude výhledově stále méně dostupné. Nakonec uznalo argumenty odpůrců zákazu. To zakázání uvádění na trh by příliš vliv na životní prostředí a na ovzduší nemělo. Každopádně s tím, jak klesá množství kotlů na uhlí, snižuje se také počet jejich prodejců. Vy sám ještě prodáváte kotle na uhlí? Ne, už to nenabízím. Dneska ty kotle, které se dělají třeba konkrétně na dřevo, na to tak splňují takové emisní limity, že ty už jsou daleko méně škodlivější, jak ty kotle na uhlí. Tomáš Petržela, CNN Prima News. Skoro čtvrt milionu domácností dodává Teplomělnická teplárna. Ta teď nově od hnědého uhlí přechází na jiné zdroje. Velká část Prahy by se tak už brzy mohla vytápět i třeba z nerecyklovatelných odpadků. Zbavit se uhlí v poslední době se snaží většina teplárníků. Teplo pro pravý břeh Prahy, vše začíná uhlím, které vlakem dorazí do Mělníka. Oheň ohřívá vodu na páru, která pak putuje do trubek. A z Mělníka potom unikátním 34 km dlouhým horkovodem až do Prahy. A nově by se na vytápění mělo začít využívat i spalování odpadu. Technologie takzvaného ZEVO by měla v Mělníce vyrůst do roku 2028. Smlouvu o její výstavbě polostátní ČEZ podepsal minulý týden. ZEVO se na těch dodávkách tepla bude podílet do 10%. To znamená, nebude to ten primární zdroj. Nicméně i tak ročně nahradí přes 174 tisíc tun uhnědého uhlí. To jsou asi 3000 vagónů. Zbytek výkonu by měl nahradit hlavně plyn. Chceme zcela odejít od uhlí. První krok jsme učinili v roce 2021, kdy jsme trvale odstranili z provozu blok 11 a na jeho uhelné skládce aktuálně probíhá výstavba fotovoltaické elektrárny. Změna se přitom týká vytápění pro 100 000 Čechů. V Praze vytápíme více než 220 000 domácností. Kromě města Mělník a obce Horní Počáply vytápíme zejména Neratovice. Finančně by se z provozního hlediska přitom změna mohla vyplatit. Uhlí teplárny běžně kupují, zatímco za spálení odpadu se jim zpravidla ještě platí. Změny dělají i další teplárny. Příští rok vlastně už budeme spalovat téměř 240 tisíc tun biomasy. Využíváme komunálního odpadu a ta technologie pro hnědé uhlí tu plánujeme nahradit spotřebou plynu. Od uhlí jsme se odklonili především z ekonomických důvodů. Využíváme pouze biomasu. Uhlí v teplárnách navíc zvoní hrana. Do 30. let budou muset přejít na nízkoemisní zdroje. Ondřej Svoboda, CNN, Prima News.